Dobrý den, vítám vás u mé prezentace se mé strany práce z předmětu BMGA. První částí byla bitmapová grafika. Nejprve jsem se vyfotil prostředí, do kterého jsem chtěl vkládat vybraný artefakt. Já jsem se artefakt rozhodl navrhnout sám, inspiroval jsem se strojem Animus z videoherní série Assassin's Creed. Artefakt jsem kreslil v programu Krita přes grafický tablet XP Pen. Artefakt jsem pojmenoval Virtual Worlds Access Interface Mark III, zkráceně VVAI Mark III. Koláž jsem vytvářel v programu GIMP, nejprve jsem vložil prostředí, poté VVAI a poté jsem vkládal další podprůdné koláže, stíny a světelné zdroje. Druhou koláž jsem vytvářel podobně. Druhá částí byla vektorová grafika. Pro tuto část jsem si připravil další koláž v GIMPu s novými detaily nakreslenými v Kritě. Pro vektorizaci samotnou jsem používal program Inkscape. Vektorizaci jednotlivých prvků jsem dělal pomocí metod obtahu a překryvu a pro vektorizaci pozadí jsem použil automatickou vektorizaci. Třetí a poslední částí bylo vytváření 3D modelu zvodaného artefaktu a jeho kompozice do prostředí z první části práce. Model jsem vytvářel v programu Blender. Moje nejčastější techniky vytváření se skládaly z boolovských operací, modifierů Solidify a Mirror a úpravy vertices v editačním módu. Materiály jsem si nastavil přímo v Blenderu a u každého nastavil odpovídající vlastnosti. Pro osvětlení jsem shader tabu vložil pomocí Nodes HDR soubor, VVAI jsem vyrenderoval ze dvou pohledů a jeden z nich jsem vložil do scény z první části práce. Děkuji za pozornost.